Takže zdar lidi, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát už to jsou odvety čtvrtfinále Ligy mistrů. Barcelona proti Paris Saint-Germain, v Paříži to dopadlo 1-1, takže Barcelona vstupuje z lepší výchozí pozicí do této odvety. Uvidíme, jak tento zápas dopadne. Na straně Paris Saint-Germain nenastupuje Zlatan Ibrahimovič kvůli menšímu svalovému zranění a jdeme na zápas. Hraje se na zaplněném Camp Nou. Uvidíme, jak tento zápas dopadne, každopádně můj favorit je Barcelona, protože má skvělou formu, skvělý útok, Messi, Neymar, Suárez, tady Leo Messi, který určitě bude chtít tento zápas vyhrát a dostat se až do finále. A budou tu brzo sestavy obou týmů, Barcelona nastupuje v opravdu silné sestavě a uvidíme, jak tento zápas dopadne. Nastupuje také Xavi, který nahradil Rakitiče, který má nějaké svalové problémy a proto je na střelce. Sestava Barcelony, brance Ter Stegen, obrana Alves, Piqué, Mascherano, Adriano, záloha Busquets, Iniesta, Xavi a útok Messi, Suárez a Pedro. Neymar má zranění z minulého zápasu a sestava Paris Saint-Germain, bráně Salvatore Sirigu, obrana Van der Vaart, Marquinhos, Thiago Silva a Maxwell, záloha David Luiz, Matuidi Pastore a útok Lukas, Cavani, Hlaveci, takže pojďme na zápas. První šance Pastore takhle centroval a Lukas hlavičkoval jen vedle branky. A tohle fakt bylo jen ofous, protože hned ze začátku zápasu mohla mít Barcelona obrovské problémy. Tady další šance, Lukas skvěle se uvolnil, ale Ter Stegen skvěle vyběhl. Je to možná tím, že je to Němec, jako Manuel Neuer, tak vybíhá hodně. Takže po poločase nakonec skóre 0-0, hrálo se od Barcelony hlavně takový defenzivní a hlavně zmatený fotbal, kdy se nedostali skoro žádný šanci, ale PSG pořád jenom útočilo. Tady Pastore nahrál na Luise a toho sundal Dani Alves, fauloval ho těsně před vápnem, bylo to za žlutou kartu. Dani Alves, hrozí mu vyloučení teda a že nebude hrát v příštím zápase. Takže byl tu přímák, tady střídání Thiago Mota za Pastoreho a k přímáku se postavil Lukas, brazilský talent, ale nedal. A tady taktické střídání, když šel dolů Dani Alves a na jeho pozici mám pocit, že šel Adriano, ne, tak Jeremy Mathieu a Xavi šel dolů, Rafinha nahoru a Verratti šel ještě za nevím koho teďka. Tady Pedro se dostal do obrovské šance a Sirigu to vychytal, navíc Pedro ještě fauloval, takže z toho nic nebylo. Tady Zlatan Ibrahimovič to zkusil místo Cavaniho. 89. minuta na Suáreze, takhle nahrávka od Pedra a Suárez ještě fauloval za cenu žluté karty, opravdu nešťastně do toho vlítl. Působí hodně zmateně, i když poslední dobou dává hodně gólů, rozhodnul El Clásico. No ale bohužel PSG už se nic nepodařilo, takže zápas skončil remízou 0-0 a Barcelona postupuje kvůli tomu, že dali gól venku. Takže jeden ze čtyř nejlepších týmů, nebo osmi, čtyř nejlepších týmů je Barcelona, která bude hrát o finále. A máme tu další zápas, Porto proti Bayernu. Porto nastupuje v nejsilnější sestavě, veze si z Bayernu. Mnichova si veze remízu 2-2 a to se jim opravdu hodí, protože dva góly venku střelit ještě k tomu v Mnichově je opravdu slušné. Takže máme tu zápas Porto proti Bayernu na stadionu v Portu, druhé největší město je v Portugalsku. Zatímco Porto nastupuje v nejsilnější sestavě, Bayern hraje bez Arjena Robena, který bude určitě chybět Bayernu. A takže tady sestavy obou týmů, brance Porta Fabiano, obrana Danilo Martins, Idy, Mike, Sandro, záloha Casemiro, Ferreira, Quintero a Quaresma. A útok je Telo, Martinez a Quaresma je tam, no, dá se říct. A sestava Bayernu, brance Manuel Neuer, obrana Benatia, Boateng, Alaba, Bernat, záloha Lam, Miller, Götze, Schweinsteiger, Ribery a na hrotě je Lewandowski, který přišel před sezónou. Zboril se Dortmund, ale moc se mu nedaří. Takže jdeme na zápas Ribery. Takhle nahrával na Schweinsteigera, který střel z dálky, ale Fabiano se s tím poradil. Další šance Quaresma, takhle ťukec hráčů Porta, který zakončoval Casemiro, ale netrefil branku.
Takže to byla pro Porto obrovská škoda, kdyby z toho padl gól, tak to by se mohly dít ještě věci. Takže po poločase stav 0-0, hrál se opatrný fotbal, něco jako Barcelona a PSG, akorát v tomhle se víc útočilo. Tady druhý poločas a Martin Cindy udělal takovouhle obrovskou ruku, která stála Porto, dá se říct, postup. Protože Ribery v 64. minutě dává první gól a Bayern za tohoto stavu postupuje. Tady to vidíte ještě jednou, Martin Cindy udělal nepředstavitelnou hrubku, za kterou bych mu dal i pokutu. Hrůza. Tady Mario Götze, ale Fabiano skvěle chytil. A další šance byla až po střídání, kdy střídal Ribery, který dal první gol tohoto zápasu a zatím jediný gol. A místo něj šel Mitchell Weiser, talent z Bayernu, z Bayernovské akademie. A jdeme dál, tady dorážka a Lewandowski zvyšuje na 2-0 v 77. minutě, kdy střílel právě Weiser, mám pocit. A takže 77. minuta 2-0 pro Bayern, to by Porto muselo za tohohle stavu dát dva góly. Opravdu škoda pro Porto, které si vezlo nadějný náskok 2-2, ale neudrželi ho prostě. Tady vidíte ještě Lewandowského střelu, měl to opravdu jednoduché. Další šance bude po střídání Schweinsteigera. Vypadá jak Michal Schmutzer. No a do hry šel Rode, takže půjdeme už dál. Tady ještě střídání Brahimi a Oliver Torres, šli posílit ofenzívu. A tady definitivní rozhodnutí Lewandowski z velkého vápna hlavičkou k tyči. Tak tohle byla hlavička, fakt skvělá, nahradil Mandžukiče v Bayernu. Tady to vidíte ještě jednou, uvolnil se, vůbec nikdo ho tam nehlídal a vyskočil ze všech nejvíc a dal gól. Pak tady poslední střela Porta v Lize mistrů, Oliver Torres, střel z dálky a Manuel Neuer ukázal, proč byl mezi třemi nominovanými na zlatý míč. Skvělý zákrok. Takže Porto nakonec nepostupuje, 5-2, současně skóre postupuje Bayern Mnichov po gólu Ribéryho a dvakrát se trefil i Lewandowski. Takže Barcelona, Bayern postupují, uvidíme, kdo postoupí z dalších zápasů, jestli Real nebo Atletico, anebo Juventus, nebo Monaco, to uvidíte v dalším díle. Takže já děkuju, že jste to dokoukali až sem, jsem moc rád za vaše zhlídnutí, budu rád za like, pokud se vám tenhle díl líbil. Budu dát i za nějaký komentář, co zlepšit, co doladit, a nebo co se vám na tom líbilo. Taky budu rád za odběr a určitě se uvidíme u dalšího dílu, pokud se budete koukat dál. Takže to je asi všechno ode mě, takže se uvidíme u dalšího dílu Ligy mistrů, takže zdarec.